Můžeš nám udělat klapku na mikrofon. A jak si dělá na mikrofon klapka? Takhle? Super, děkuju. Tak Lukáši, první otázka. Víš, co se dnes večer hraje v divadle? Ve Slováckém divadle nebo v nějakém jako divadle obecně? Kdekoliv. Mě dnešní večer mě zajímá Slovácké divadlo, protože máme premiéru Fyziku a je to inscenace, kterou jsem si pro Slovácké divadlo tak trochu vysněl, stejně jako jsem si vysněl moje další setkání s Derenmatem. To první a zatím teda do dnešního večera poslední bylo před 9 lety. Já jsem tehdy si řekl, že využiju nejbližší možný příležitosti, abych zase mohl se vrátit k Derenmatovi. Trvalo to 9 let a konečně teda dneska jsem se dočkal. Super, děkuju. K premiéře se ještě dostaneme a já dnes u mikrofonu vítám Lukáše Kopeckého, režiséra a uměleckého šéfa Slováckého divadla. Lukáši, děkuju, že jsi na nás udělal čas takhle před premiérou a přišel jsi za námi. Děkuju za oslovení, za pozvání. Tak, ty jsi vystudoval politologii, mediální studia a žurnalistiku na Masarykově univerzitě. Ale co je zajímavé, tak potom si šel dělat kulisáka do Husy na provázku. Jak ses k tomu dostal a byl to tvůj první kontakt s divadlem? Pominuli jako divácký kontakt, tak ano. Já jsem tehdy ve druháku na politologii a na médiích, kdy už člověk má jako více času na těch studiích, tak jsem si říkal, tak co s volným časem, a spolužečka mě zatáhla na provázek, kde jsem viděl tehdy Morávkovou baladu pro banditu. To mě jako nadchlo. Já jsem byl zvyklý na sametové kukátkové divadlo z Mladé Boleslavy, měšťanský repertoár, a najednou jsem viděl jako studiový typ divadla. Podivil jsem se, že toto je taky divadlo, a potom po roce, kdy jsem měl ještě víc času potom, tak jsem si říkal, tak bych do divadla znovu zašel, a zrovna tehdy jsem měl 2 večery volný a jeden večer na provázku hráli Raskolníkova, druhý den Běsy. A to pro mě bylo, jak kdybych si prostřelil hlavu, prostě jako v tu chvíli už jsem si říkal, to chci taky. Mm-hmm. Takže jako tohle to bylo nějaký jako iniciační jako setkání s divadlem, ale teď jsem utekl úplně od té otázky. Jak ses dostal k tomu kulisákovi? No a právě mě to strašně fascinovalo a vůbec jako i režijní rukopis Vladimíra Morávka, což je jako silné gesto, výtvarné, velmi expresivní herectví a tak dále, to asi nemusím přibližovat. A strašně se mi to prostě líbilo, měl jsem toho plnou hlavu, no ale jsem si říkal, že zatím určitě jako nemůže být všechno úplně jako fajn, nebo mě zajímalo prostě, co se skrývá zatím, takže jsem to chtěl vědět jako vidět ze zákulisí, a zrovna scháněli kulisáka, tak jsem se přihlásil, dostal jsem se, vzali mě, ale vydržel jsem tam asi jenom půl roku na místě kulisáka. Já jsem nastoupil 1. února a 6. února byly přijímačky na JAMU, kde mě víceméně už po prvním kole brali, byť mě předtím říkali, že ať nepočítám s tím, že na režii se bere hned takhle na poprvý. Takže jsem potom tam vydržel jenom půl roku, ale posléze jsem se tam domluvil a dělal jsem tam externího osvětlovače, jako štychaře, takže jsem byl pořád jako v kontaktu s provázkem a to mě dost formovalo zpočátku. No a přesně jak jsi zmínil, pak tvoje cesta vedla na JAMU, na činoherní režii, a už v průběhu studií si spolupracoval v různých divadlech, v Mostě, v Brně nebo ve Zlíně. Jak náročné to bylo skloubit studium a tvoje první hostování, jestli to tak teda bylo? No, já jsem dělal souběžně první ročník magisterského, takže jako čtvrťák na Masarykově univerzitě a prvák na JAMU. To bylo jako hodně složitý období, od 8 do 10 jsme furt byli prostě takhle jako ve škole, ať tam či onde, vždycky jsem si akorát jako přeběhl. Do toho velmi záhy jsem potom měl i jako už jako rodinu, narodil se mi syn, a takže já už jsem vlastně v prváku na JAMU už mi bylo nějakých 26 let, bylo nás tam 9 v ročníku, 6 bylo starších 25 let, takže my už jsme byli takový jako zralejší ročník lidsky a už jsme tak jako všichni byli trochu jako jednou nohou venku. Mm-hmm.
Takže já vlastně ve čtvrťáku, potom na JAMU, už jsem velmi intenzivně spolupracoval s Českým rozhlasem. Ve čtvrťáku jsem vlastně už měl i domluvenou první svoji jako profesionální režii v Městském divadle v Mostě. Pak následovala Polárka a tak dále a vlastně do studia Marta jsem si tehdy tak trochu jenom přišel splnit povinnost, abych teda mohl absolvovat, ale měl jsem to štěstí, že se kolem mě ty příležitosti nějak jako objevily v pravý moment, takže jsem se chytil víceméně ještě na škole. No a nevěnuješ se tedy jenom divadelní režii, ale režíruješ i v rozhlase, především v brněnském rozhlase, kde jsi byl 9 let kmenovým slovesným režisérem. A jak jsi se k tomu dostal a jak se liší práce v rozhlase a na divadle, ta režijní? To je na dlouhou odpověď. Dostal jsem se k tomu tak, že právě když jsem byl v tom jako čtvrťáku na JAMU, tak v rozhlase v brněnském studiu, tehdy ještě v tvůrčí skupině Regiony, scháněli slovesného režiséra. Tehdy jsem byl jaksi vytipován, pozván do rozhlasu a tam jsem externě vlastně udělal svoje, já nevím, první 3 režie a na základě toho jsme se vlastně tak jako oboustranně domluvili na nějakém jako pokračování. Po nějaké 100 pořadu už jsem teda dostal úvazek a už jsem teda nastoupil do interního stavu. A jak se to liší, to kdybych měl tak jako zodpovědně se do toho pustit, tak to je jako na semestr, což jako i se snažím přiblížit třeba studentům režie, dramaturgie v nějakém takovém jako praktickém bloku, co třeba na JAMU mám, nebo i jako studentům herectví vůbec jako práce na mikrofon. Je to prostě úplně jako svrchovaná disciplína, velmi jako specifická a mluvili bychom o tom dlouho. Dobře, a vysvětli nám jenom prosím, co znamená slovesný režisér. Mluvené slovo. Dobře, děkuji. No a teď se dostaneme k tomu nejdůležitějšímu. Aktivně režíruješ, ale od roku 2020 jsi uměleckým šéfem Slováckého divadla, krásného oblastního divadla s vyhlášeným renomé. Tak vysvětli prosím našim divákům, co dělá umělecký šéf, jaká je náplň tvé práce. Jestli to zvládneš ve zkratce. To jsou krásné otázky, děkuji za ně. Co dělá umělecký šéf ve zkratce? Já bych řekl, že nedovoluje hercům ustrnout a snaží se rozvíjet jejich talent, jejich přednosti, zároveň provokovat v nějakých třeba slabších stránkách a snaží se jim přinášet tvůrčí impulzy, setkání s inspirativními osobnostmi, tvůrci. Samozřejmě potom, co se týče té praktické stránky, tak se snaží se skládat spolu se svými dramaturgy nějaký jako kurážný umělecký program, aspoň teda my se takhle jako snažíme, že chceme být opravdu jako svrchovanou entitou, jako nechceme pošilhávat po tom, co se třeba jako děje, naopak chceme iniciovat třeba vznik původních českých textů, což je jeden z pilířů takového mýho programu, se kterým jsem tehdy jako nastupoval, nebo jak by se tady chtěl představit a prezentovat a působit. Takže ve zkratce, já snad jsem se toho jako dotkl, samozřejmě se snaží dbát o ten svůj pomyslný višňový sad, o ten herecký soubor, tak aby tam fungovala i třeba nějaká jako lidská synergie, ale zároveň, aby to bylo jako živý organismus, živé těleso, jako protchnuté jako talentem, tak to jako ve zkratce, ono to možná jako vyznívá trochu vzletně, ale je to tak. Super, děkuji moc. No a kromě tedy režie,
uměleckého šéfování, tak i učíš v Brně, kde teda žiješ se svojí ženou herečkou Bárou Goldmanovou. No a jak zvládáš přejíždění Uherské Hradiště, Brno a práci takhle na dálku? Já nikdy s nadsázkou říkám, že jsem jako řidič z povolání, ale to jsem si jako vybral takhle. Já bych samozřejmě si tady mohl najít nějakou jako trvalejší ubikaci, ale mě tohleto přejíždění dává možnost se jako koncentrovat ještě jako třeba sám na sebe, některé věci si srovnat, promyslet v tom autě, ale co se tam jako vyřídím, je to taková trochu i často kancelář moje, ale ono mi to furt jako ponechává jistý jako odstup od toho, jinak mi přijde, že člověk, zvlášť třeba na oblasti, se tak jako uzavře do toho svého, do té své jako ulity, kde mu je jako bezpečno a kde není moc jako konfrontován, a to já si myslím, že mám-li jako zodpovědně přinášet tvůrčí impulzy jako zvenku, i tak potřebuju mít jako nadhled, nejenom teda jako od tohohle konkrétního jako divadla, ale i od sebe, od toho souboru, a vlastně jako furt se tak jako konfrontovat, a i já vlastně potřebuju neustále jako nasávat nějaké jako inspirativní impulzy, abych měl jako zkrátka co předávat dál, jo, jinak bych potom velmi brzy začal recyklovat sebe sama, nějaký jako svůj rukopis nebo svoje názory, nebo bych velmi brzy vyhořel. Dobře, děkuji. A jak už jsem zmínila, učíš na konzervatoři a na JAMU. Jak si užíváš to, že můžeš mladým studentům předávat svoje zkušenosti a vědomosti? A pro mě to je vždycky velmi cenné setkání, jednak s takovým tím entuziasmem a s tím elánem, který si ten mladý člověk jako furt jako přináší. To je věc, která mě vždycky strašně jako okysličí, osvěží, protože v tom, ten provoz je trošku jako v něčem třeba i jako rutinní, a člověk se snaží jako nepodlehnout tomu příliš, kdežto prostě ten mladistvý zápal, to je věc, kterou se vždycky chci sám tak trošku sobecky nechat nakazit. A je to pro mě i jako setkání, já jsem sice třeba, nevím, 10-15 let po škole, ale už jako vnímám citelný odstup, a tak chci samozřejmě být konfrontován s tím, jak to vidí jako dnešní, ta nastupující nejmladší generace. A je to zároveň pro mě nějaký jako průzkum trhu, co vlastně třeba jako na té fakultě v jednotlivých ateliérech hereckých je za zajímavé talenty nové, stejně tak i na té konzervatoři, a já to beru i takovej jako zase jako na druhou stranu, že tam můžu přinést tu praxi zvenku, aby ta akademická půda nebyla pořád tak jako uzavřená třeba a tak odstřihnutá od té praxe, což ze svých studií si pamatuju, že tak trochu bylo. Super. No a nakonec se vraťme úplně na začátek. A to, že dnes večer proběhne ve Slováckém divadle premiéra inscenace Fyzikové ve tvé režii, tak jak se těšíš, jaké jsou pocity před premiérou a jsi nervózní? Asi bych býval byl hodně nervózní, kdybychom včera neměli už veřejnou generálku a den předtím ještě takový jakoby první divácký vzorek. Takže to mě trochu jako uklidnilo, ale včera jsem se tam pořádně jako propotil, když jsem to tak jako sledoval. Teď momentálně se nervózní necítím, ale myslím si, že za půl hodiny už tak jako budu, nebo respektive až to začne, tak já s tím vždycky tak hodně intenzivně jdu, jako je to pro mě docela jako těžké už to tak jako nechat být a připustit si to, že už to není moje věc.
Ale jako těším se na to a těším se moc na divácké reakce, což mě bude zajímat každou reprízu, jak se ty věci vyvíjejí, jak se i herci začnou ještě více zabydlovat ve svých úlohách a jak to celé s divákem poroste. Super, děkuju. My máme samozřejmě lístky, jdeme se podívat a moc se na premiéru těšíme. Lukáši, je ještě něco, co by si rád doplnil, řekl, vzkázal našim divákům? No, choďte do divadla, a zvlášť teďkon v té pokovidové době je to důležitý. Myslím si, že úlohou jako divadla v současnosti je jako redefinovat zase svoji funkci, co vlastně má přinášet do té společnosti, a jako divadlo bez diváku nemá smysl, takže kdo se dívá, já věřím, že do divadla chodí a baví ho, že divadlo má vlastní jazyk a nesupluje jako jiné formy umění. Super. My ti moc krát děkujeme, že jsi na nás udělal čas takhle před premiérou těsně. Zlom vás a ať se ti daří. Děkujeme, že jsi přišel. Čertě vem a děkuji za pozvání. Bylo to moc milé. Děkujeme.